v Rize v Lotyšsku. A je tu mistrovství světa v ledním hokeji. Zdraví vás Robert Záruba a Petr Vichnar. Vše je připraveno na vhazování. V rámci systému každý s každým tu máme zápas mezi Lotyšskem a Českou republikou. Vhazování vyhrává lotyšský tým. Cílí puk z bodu pro vhazování. Tým Lotyšska si drží puk. Tuhle střel také chytil. Puku se zmocňuje Česká republika. Vystihl přihrávku. Jeden na jednoho. Pálí zvoje. Jeden na jednoho. Cílí. Červenka. Odrovnal ho. Červenka. Obral soupeře o puk. Kotouče za čarou a rozhodčí ukazuje icing. Připravují se na vazování. Puk ve středním pásmu předvídá soupeř. Tvrdě střílí z přihrávky. A puk se vrhl. Red Lakes. A bere puk ke středu. Trefil přesně a máme tu první gól dnešního zápasu. Budler získal puk. Tým Lotyška se dostal k puku. Střílí puk na bránu. Tým Lotyška má puk pod kontrolou. Střílí puk na bránu. Tým Lotyška se dostává ke kotouči. Střílí puk na bránu. Díky brankáři je vyrovnání stále na dosah ruky. A další střela. Střela zastavena před brankou. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Akce opět začíná. Vazování vyhrává lotyšský tým. Vrací se za svou branku. Byl naražený na mantinel. Toto už získal Sobotka. Střela backendem z místa před brankou. Předvádí tvrdou střelu. Opět zastavku, opět zásah. Na středu. Tým České republiky má kotouč. Dva na jednoho. Střílí puk na bránu. Obránce zastavku. Rozhodčí bude vyučovat. Bude vyloučen za krosček. Byl ošklivý krosček, málem o něj tu hůl přerazil. Lotyška si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce je potřeba vyvinout tlak. I pokud si nepřipíšou bod, posílí se jim sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. Pálí zvoje, skóruje a upravuje na 2-0. Takhle se hraje hokej. Dobrá týmová spolupráce. Stál na správném místě a dostal přesnou přihrávku. Tým České republiky získává dvoubrankový náskok. Je moc příjemné mít náskok už na začátku a teď mohou hrát s větším klidem. Tým Lotyška získává puk. Jeden na jednoho. Pálí! Lotyšský tým se dostává do offsidu. Rozhodčí je připraven hodit puk.
Díváme se na Jaromíra Jágra. Guláš je zpátky na ledě a máme tu opět vyrovnanou hru. Díváme se na Jaromíra Jágra, který má v dnešním utkání zatím jednu střelu na branku. Dva na jednoho, nasadil svižnou ránu. Fredlix vystihl přihrávku. Stojí sám před brankou. Dva na jednoho. Střela příklepem. Konec první třetiny, před námi přestávka. Dejte si horkou čokoládu. Stav je v tuto chvíli 2-0. Bude za chvíli ve hře. Puku se dostal Němec. 1-1. Je volný. Posílá prudký puk na branku. Němec. Díváme se na Jaromíra Jágra, kterému se zatím podařilo dvakrát vystřelit v branku. Offside. Jsme připraveni na vazování. Vazování vyhrává Česko. Posílá prudkou ránu. Další zákrok. Obrana blokuje střelu před brankou. Šerc. Pěkný trik Růžičky. Střílí na bránu. Líbí se mi, jak dnes hraje. Vždycky je na správném místě. V téhle lize nezískáš dva body náhodou, musíš si je zasloužit a on se opravdu snaží. Kotouč zůstává na holi Butler, tým České republiky má kotouč. Cílí na bránu, drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Vhazování vyhrává Lotyšsko. Sám před brankou. Střílí puk. Češi teď získali puk. Dostávají se do postavení mimo hru. Sudí dává signál pro vhazování. Vhazování pro Petrožálek. Tým Lotyšska jede s pukem. Pálí na bránu. Zblokovaná střela. Posílá puk rychle dál. České republiky si bere kotouč. Kotouče se zmocňuje. Petrožálek bere puk do útočného pásma. Rychlá střela. Tým Lotyška se zmocnil puku. Lotyška s pukem. Tým Lotyška se dostává ke kotouči. Tvrdě střílí z přihrávky. Tým České republiky sebral puk. Je volný. Posílá puk dál. Brankář podržel puk. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Skóruje a zvyšuje na 3-0. To byla tak rychle vypálená rána, že gólman měl velmi málo času na nějakou reakci. Pěkný gól.
Rychlou střelu. Je vyloučen. Za krosček. Notiška. Teď dostane druhou šanci v přesilovce. Ta první se nepovedla. Hazování vyhrává Česko. Je volný. Střílí puk na bránu. Notiška získává puk. Zachytil puk. Červenka. Ostrá střelba. Opět zásah. Další zákrok. A máme tu hazování. A potom zůstává na holi Jágr. Pálí na bránu. Díváme se na Jaromíra Jágra. Neprošlo to. Zblokovaná střela. A potouč má Česká republika. Máme tu konec třetiny, po 40 minutách hry je skóre 3-0 a teď si dáme přestávku. Připravují se na vazování. Ve středu. Tým Lotyška má teď za sebou dvě neúspěšné přesilovky. Posílá puk dál. Přes střed. Stojí sám před brankou. Brankář drží puk moc dlouho. Hokej nesmíte ani na chvíli polevit, jinak se vám stane právě tohle. Hazování vyhrává Česko. Rychle pálí. Zachytává střelu. Gulaš. Jeden na jednoho. Rychlá střela. Dává gól a stav je 4-0. České republiky má kotouč. Je volný. Dva na jednoho. Šance. Pálí tvrdou střelu. Další rána. Wonderkap. Vede puk do útočného pásma. Střílí puk na bránu. A drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Hráči se sjíždějí na vhazování. Červenka vyhrává vhazování. Celel puk. Tým České republiky má puk pod kontrolou. Zdal se puku. Stojí sám před brankou. Na takové kličkování je potřeba talent. Pálí z voleje. Tým Lotyšska se zmocňuje puku. Další střela. Zablokovaná střela. A tohle je zakázané uvolnění. Tohle je jeden ze špičkových brankářů dnešního hokeje. To každopádně, Roberte, má reflexy rychlé jako blesk a neuvěřitelnou schopnost soustředění. Někdy je skoro nemožné ho překonat. Přihrávka zachycena před brankou. Rychlá střela na bránu. Dal gól, dnes už jeho druhý. Dokáže si kontrolovat kotouč tak dlouho, že prostě jen čeká, než se brankář pohne a pak rychle vypálí. Akce opět začíná. Kolář. Byla zastavena před brankou. Jeden na jednoho. Celou pořádnou ránu. Poláka se vrhá po volném puku. Tým České republiky jde s pukem. Brankář drží puk moc dlouho.
Tenhle brankář si dokáže vzetout velmi obratně a zabrat tak celou spodní část branky. No a jediný způsob, jak ho překonat, je zvednout puk, který vždycky skončí na jeho betonu. Redlix. 2-1. Střílí puk zleva. Máme tu další střelu. Opět zásah. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování pro Červenka. Je volný. Střílí. Úder bokem. Vypálil puk. Znovu rána. Cílí puk z místa před brankou. Červenka. Díváme se na Jaromíra Jágra, který má v zápisu utkat zcela. Dává gól. To je opravdový talent. Mám dojem, že tenhle hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gól. Jsme připraveni na vazování. České republiky má kotouč. Rychle pálí. Redlix přebírá volný kotouč. Cílí. Notiška s kukem. Obránce zastavil střelu. Přerušil souhru soupeře. Jeden na jednoho. Cílí. Neohroženě zastavil tu střelu. Bude se vhazovat. Vystřelil z voleje. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Sudí dává signál pro vhazování. Je za brankou. Stojí sám před brankou. Další pokus. Nechal si puk pro sebe. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Je volný. Opět chvílí. A střela je zastavit. Rozhodčí ukazuje, že bude vylučovat trest. Lotyšská bude vyloučen. Za krosček. Stojí sám před rankou. Golman drží kotouč. Ale jo, ten mu to nandal. To byla pořádná rána. Červenka. V rohu. Je volný. Střelil puk z místa před rankou. Brankář podržel puk. Když si nedáváte pozor, snadno vás někdo pošle k ledu. Střílí puk na bránu. A další střel. Podržel puk moc dlouho. Puk bude za chvíli ve hře.